Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný čtvrteční večer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia v dnešním výjimečném speciálním a vysílání a neobvyklém čase. Dnes mám pro vás připraveného hosta, u kterého jsem velice rád, nebo já budu říkat u které, protože je to žena. Jsem velice rád, že se dnešního našeho vysílání zúčastní, protože témata, o kterých se budeme bavit, tak naprosto skvěle navazují na včerejší dění v Senátu. Mi dovolte, abych přivítal ve vysílání Míšu Kubátovou Špriňarovou. Já doufám, že jsem to řekl správně, tvoje jméno. Ahoj, Míšo. Ahoj, řekl jsi to perfektně, Zdenku. Děkuji za pozvání a zdravím diváky, nebo posluchače, tvoje posluchače. Tak, děkuji ti. A já na tebe prozradím, že ty jsi učitelka na základní škole, tudíž ty jsi velmi dobře obeznámená s problematikou školství a můžu i prozradit, že taktéž patříš k dost takovým silným kritikům těch různých ideologických, genderových a dalších záležitostí, které se nám sem snaží v rámci nadnárodní i národní úrovni protlačit. Než se dostaneme, Míšo, k dnešním tématům, tak určitě si zaregistrovala zprávu, že včera Senát těsnou většinou zamítl ratifikaci Istanbulské úmluvy. Co to z pohledu jako učitele, pedagoga pro tebe znamená, nebo jak to vnímáš? Já jsem z toho celkem dost nadšená, protože jsem tušila, že po té ratifikaci se spustí obrovská vlna propagace právě LGBT záležitostí do těch škol, že neziskovky si prostě na těch školách zgustnou a přijdou tam tyhle ty věci propagovat a hlavně implementace do toho školství už by byla povinná. Nyní to povinné není, oni se snaží se nám tam procpat i nyní do těch škol, někde se jim to i daří, někteří pedagogové, hlavně ředitelé, protože je to v kompetenci ředitele školy, tomu jdou vstříc, ale vlastně po ratifikaci by to bylo už povinné, což nyní není. Takže pro mě je to ohromná zpráva, přiznám se, že jsem ráno brečela, když jsem se dozvěděla opravdu, jako jsem měla velké emoce, byl velký výbuch emocí, takže jsem byla úplně nadšená, že se to neratifikovalo a že nebudeme muset se tímhletím až tak zabývat, i když samozřejmě jsou tam i další úskalí a ty neziskovky na tyhle ty věci dostávají obrovské množství peněz a i tak nám to tam snaží procpat jakýmkoliv způsobem. Já jsem dokonce i nedávno upozorňovala, že by to tam mohli zařadit i v rámci třeba jiných seminářů, že to třeba nějak nazvou jinak a budou tam propagovat ten gender pod nějakou zástěrkou a dokonce se to i stalo na jedné základní škole, co mám informaci vlastně od kamarádky a její dcery, která chodí do 8. třídy a ta právě říkala, že jim tam přijela paní z neziskové organizace, mladá lektorka, která přijela ohledně kyberšikany, ale okamžitě sklouzla právě k genderu a k nové sexuální výchově a celou dobu tam tohleto propagovala. Ty rodiče vlastně ani nic nevěděli. Mysleli si, že děti jdou úplně na něco jiného. A nebylo to tak. Takže pozor na to, aby opravdu ty rodiče věděli, co chtějí, co nechtějí, aby písemně třeba do té školy dali, že tohleto ne v žádném případě a že si nepřejí žádnou inovační sexuální výchovu ve školách a propagaci těchhletěch záležitostí. Tak to byl teda pěkný úvod, hned si nám poskytla takovýhle zajímavý informace. To, že ty neziskové organizace politické jsou akční, tak není žádnou náhodou, protože
Jenom aby se i posluchači věděli, tak samozřejmě zástupci těchto z těch genderových, feministických, LGBT a dalších politických neziskových organizací sedí v různých výborech vlády na různých odborech. Já co vím, tak Andrej Babiš tyhle ty pozice nebo tyhle ty výbory dost pročistil, ale za vlády Fialovy se tam opět ta místa obměnila za tyhle ty neziskovkáře. Takže, ale není to samozřejmě nic, čemu bychom se asi měli divit. Každopádně ty neziskové organizace, tak oni připravují pro vládu takzvané akční plány. Dělají to už spoustu let a ty akční plány jsou samozřejmě konformní s Istanbulskou úmluvou a jsou na ní, vlastně jsou v jejím souladu. A to je ten důvod, proč ty neziskovkáři potom chodí do těch škol, protože ta vláda to schválí, no a tím dostanou neziskovky samozřejmě zelenou. Mimochodem, s jedním takových největších finančních dárců těch neziskovek v téhleté oblasti, tak jsou norské fondy, tak to jenom pro zajímavost. My tady máme ale ještě druhou věc, proč nám, řekněme, to téma Istanbulské úmluvy nekončí, a to je trošičku závažnější záležitost, protože Evropský parlament, tak ten v minulém roce v červnu odsouhlasil přistoupení, tedy ratifikaci k Istanbulské úmluvě, a to za všechny členské státy. Ale pozor, týká se to pouze věcí spadajících do pravomocí Evropské unie. A tou jednou věcí je migrace, protože Istanbulská úmluva byla tak, jak kritici té úmluvy dopředu avizovali, tak samozřejmě je zneužitelná v rámci migrace. Jsou to ty tři body, které tam jsou. A Evropský soud už tuším v roce 2021 dokonce dal k tomuto zelenou, že právě v otázkách azylu, takzvané zásady nenavracení, takže Evropská unie může rozhodnout bez nutnosti té 100% shody, tedy pouze na základě toho většinového hlasování o tom, že se zrovna tyhle ty migrační body můžou ratifikovat za všechny státy Evropské unie. No a potom druhá věc, tak to jsou záležitosti týkající se právě justice, které ale nejsou přímo definovány. Takže částečně je Istanbulská úmluva ratifikována i pro Českou republiku, ale ne kompletně celá, pouze tam, kam sahají kompetence Evropské unie. A z těchto dvou důvodů je potřeba se té Istanbulské úmluvě dále nadále věnovat. Tak tím by sem, jestli ještě nechceš nějak to okomentovat, tu Istanbulskou úmluvu, Míšo, tak... No, já jen jsem už zaslechla, že se k tomu vyjádřil pan ministr pro evropské záležitosti, myslím, že se jmenuje to takové zvláštní ministerstvo, Martin Dvořák, a ten to prohlásil, jak se dalo čekat, za mezinárodní ostudu, pro špatný signál pro prostě ženy, že je neochráníme před tím domácím násilím, a samozřejmě se to snaží nějak jako otočit, ale myslím si, že člověk rozumný, který si tu úmluvu přečetl, tak s ním vůbec souhlasit nebude a vůbec ho to nerozhodí. Tak to je asi jenom ještě k tomu, že jsem i tak ráda, že
že zvítězil zdravý rozum v tom senátu. Já jsem taky moc rád, ono totiž se zatajovalo před veřejností i skutečnosti, že i státy, například Polsko, které tu Istanbulskou úmluvu ratifikovali, tak oni si z ní, oni ji ratifikovali s obrovskýma výjimkama, v podstatě ji okleštili tak, že tam z toho genderu například, ale i z těch dalších právních nesmyslných norem nezůstalo vůbec nic. O tom se tady nemluvilo, moc se o tom tady ani nepsalo a já tedy tímto taky nepovažuju za ostudu, že ta ratifikace neproběhla, protože my máme Istanbulskou úmluvu od roku tuším 2016 přijatou, ale nezávaznou. Jo? A takhle, když to zůstane, tak se ještě s tím dá nějakým způsobem pracovat. Tak, Míšo, bod číslo 1. Vrhneme se teď na to školství. Digitalizace a její vliv na děti. Co nám k tomu povíš? Ono vlastně tohleto téma, to je i dlouhodobý záměr vzdělávacího rozvoje, nejde se to jako v dokumentech právě ministerstva školství. To je vlastně taková dlouhodobá vzdělávací politika, jo, strategie její té vzdělávací politiky. A oni právě hodně tam hovoří nyní o těch moderních technologiích a o té digitalizaci, kdy tedy vlastně ministerstvo říká, že jsme pozadu oproti ostatním státům, že zaostáváme, čímž se velmi liší, bych řekla, od názoru třeba profesora Stránského, našeho neurologa, vědce. Dle něj je ta Česká republika pozadu, to je pravda, ale naprosto opačné módu. On říká, že už právě řada států od té digitalizace ustupuje, protože zjistila, že ty děti díky těmhletěm technologiím hloupnou, neumí si dát věci do nějakých souvislostí a nadměrně vlastně ta digitalizace, to koukání na ten monitor zatěžuje, kdy oni potom nejsou schopni si vyhodnotit určité věci a nejsou schopni kritického myšlení a říkají vlastně, nebo neumí se ani vyjádřit. Ta komunikace z očí do očí dnes už u těch dětí chybí a v České republice tam uváděl i třeba, byl v parlamentu, kde na semináři o tomhle mluvil, kde uvádí, že 500 000 lidí je tady závislých na těch počítačích, na těchto těch technologiích. Co mě tam i zarazilo, na tom semináři byl třeba i pan docent Sák a ten tam uvedl, že vlastně od roku, já teď nevím, jestli 12 nebo 14, to už si přesně nepamatuju, se rodí vlastně děti rodičům, kteří jsou sami na těchto těch technologiích závislí. Takže teď už je nikdo nekontroluje ty děti, nikdo se to nesnaží korigovat a je to takový začarovaný bludný kruh, kdy tedy vlastně dochází k degeneraci těch dětí. Jo. Bych řekla, že tohle k degeneraci myšlení, ale evoluce, jo, všeho, prostě nějakých jako přirozených věcí, ty děti, ty sociální kontakty ztrácejí a to si myslím, že je tam naprosto zásadní. A co úplně mě zaráží poslední dobou, co na mě neustále vykukuje třeba z Facebooku a chodí samozřejmě nabídky i do škol, že učitelé by měli učit vlastně podle těchto nových technologií a využívat i umělou inteligenci. A já jsem se tomu musela opravdu zasmát, protože třeba Francie nebo Austrálie, Čína, ty od těchto věcí ustupují. Vůbec ve škole žádné takovéhle věci nemají, protože ví, že ty děti jim hloupnou. Oni už na to dávno přišli. Takže se nám tady ministerstvo školství tvrdí, že je to něco dobrého a že to bude efektivní pro ty děti. Tak to není pravda, protože je i dokázáno vědecky, že tištěné texty jsou daleko lepší pro ty děti, že ta efektivita a úspěšnost toho vzdělávacího procesu je daleko vyšší, než když se učí z obrazovky. Tohle je opravdu dokázané a dokonce třeba Bill Gates nebo Jobs, ty svým dětem vůbec nedovolí koukat se na počítače. Oni tyhle ty technologie vůbec doma nemají, ani ve škole, kam chodí. Oni se tohleto velmi dobře hlídají, protože to ví. Ví, že je to špatně a že to těm dětem ubližuje. A třeba dokonce i WHO tohleto vyhodnocuje jako problém.
a říká, že děti do 2 let by vůbec neměly na monitor koukat. Do 5 by tam měly strávit maximálně hodinu a tuším, že do 15 let maximálně 2 hodiny. A ještě by se jim ten obsah měl korigovat. A vlastně ten účel, za jakým oni se na tyhle ty technologie dívají. Řekla bych, že ten zákaz mobilů ve školách, třeba právě v té Francii, Austrálii, Číně, je naprosto oprávněný. A Čína dokonce zakázala videohry pro děti do 2 let. Tam vůbec je to zákonem zakázáno, děti vůbec na to by se dívat neměly nebo nesmí. Oni dnes už se těmto dětem, které se teď narodily nebo které teď vyrůstají, tak se říká teď iPadové děti. A to vlastně jsou děti, které používají ty technologie bez omezení a základem pro rozvoj dítěte je hra. Jo, to my všichni pedagogové, psychologové tohleto víme, že základem pro rozvoj dítěte je hra, ať už s hračkami nebo s ostatními dětmi. A ta tady úplně chybí. Dříve se ty děti hrály v přírodě, nikdo na ně nedohlížel a teď taky dochází k hrám, že ono, taky se ty děti hrají a nikdo na ně nedohlíží, ale doma, právě u těch počítačů. Ale tím, že právě nekomunikují, nezdílejí ty svoje názory s ostatními, neumí si najít třeba přátele, díky tomu, že právě koukají jenom do těch monitorů nebo spolu komunikují jenom přes nějaké SMSky nebo přes nějaké chaty. Oni se neumí potom v tom kolektivu vymezit vůči něčemu špatnému, nevhodnému, neumí si najít celoživotního přítele, což jako bych řekla, že je vlastně doménou toho dětského věku. Máme z dětství leckteří přítele na celý život, aspoň někdy se vidíme. A oni dokonce říkají, že to, že nejsou ty děti v té přírodě, někteří vědci a odborníci, že dochází k jejich odličtění. Opravdu odličtění, protože oni nezažívají ten život a vede to potom i k možné psychopatii u těchto dětí, k poruchám chování, tady se říká u malých dětí, o psychopatech se mluví od 18 let, tam se to potom nějak už diagnostikuje. A asi rodiče by se měli uvědomit, že ta umělá inteligence ty děti nechrání, ale naopak je využívá pro nějakou reklamu a hází jim tam věci, které, bych řekla, ty děti přímo fascinují, naprosto je upoutají u té obrazovky a oni se na tom stávají samozřejmě pak závislými. A pokles nějakého soustředění a naopak vzestup agresivity, objevují se úzkosti u těch dětí, to je tam naprosto zřejmé, dochází k obezitám, vlastně oni ztrácí i nějakou fyzickou kondici, i manuální zručnost, protože samozřejmě ta manipulace s těmi hračkami, s těmi předměty, které je nutí k tomu něco vytvářet, přemýšlet, povídat si s těmi dětmi, kde dochází prostě k té komunikaci, kdy si vyměňujeme názory, to nestačí přes ty čety, to prostě nejde. A navíc těm dětem to nabízí i sexuální obsah a vybízí je to třeba i, jsem si všimla, k užívání nějakých návykových látek, protože ono jim to tam hází třeba i videoklipy, kde ti mladí používají právě hodně drogy, alkoholické nápoje, to tam naznačeno úplně jasně. A myslím si, že tohle to je naprosto, naprosto něco šíleného. Ono vlastně i dokázané, že TikTok a YouTube vychovává ty děti tak, že se z nich ty psychopati stávají. To jsou vlastně lidi, kteří jsou zbavení emocí, bych to jako řekla odborněji nebo popsala odborněji, jsou chladní, nemorální a hlavně manipulují s lidmi a udělají všechno pro to, aby dosáhli svého. Takže Bůh ví, co nám z těch dětí jednou vyroste. Potom ještě i další věci, které tam hrozí a já je považuji za velmi zásadní v těchto věcech, že vlastně ty děti se tam stávají obětmi různých predátorů. Oni jsou velmi, velmi šikovní, mají tam falešné profily a ty děti jim na to skáčou. Dokonce oni umí i zapnout kameru tak, že to dítě to vůbec neví, že natáčí, vydírají je přes ty sociální sítě a tím, že ti rodiče se s nimi vůbec nepovídají, ale vůbec. Teď ta komunikace v té rodině se naprosto ztrácí. Oni přijdou, ty rodiče utahaný domů, mají 2-3 práce, co si budeme povídat, dneska to tak chodí. A už nemají čas na ty děti. Vůbec neví, co ty děti dělají, kde se pohybují, co jim tam třeba i ty influenceři říkají, což jsou taky podle mě naprosto amorální lidé, kteří vůbec nemají žádné zábrany a jsou hrozně povrchní. Tam prostě ty věci, které oni jim sdělují, jsou otřesní. Tak
Tak si myslím, že tohle to je další jako věc, která je příšerná, protože ty děti by nevychovávají rodiče, ale právě tyhle ty lidé. Jo, to je šílený. Ano. A Já ti do toho vstoupím. Určitě, Já určitě, jsem promiň, já to... jsem mluvila dlouho, já Ne, jsem ne, toho ne. jako plná, tak Ne, se nezlobte. v pohodě, hned budeš mít, Míšo, další prostor, ale já bych tě jenom doplnil. Já jsem tomu tady nechtěl dělat reklamu, ale není to tak dlouho, co mi jedna kamarádka ukázala sociální síť, kterou já jsem vůbec neznal. A prosím vás, vy, co máte děti, tak to před nima vůbec nevyslovujte. Ta sociální síť se jmenuje Omegle. To není klasická sociální síť, jaký znáte vy, jako Facebook, kde si lidé píšou. Tam prostě otevřete okno a jedou vám tam živý videa jedno za druhým. Vy si prostě posouváte jenom obrazovku a jede vám tam jedno živý video za druhým. Jsou tam i malí nezletilí děti. Na tom, já, co jsem tam viděl jenom během 5 minut, kdy si tam dospělí lidi, prostě muži masturbujou a koukají tam na to malí děti, plus nebo si tam někdo prostě píchá drogy v přímém přenosu a podobně. Já jsem vůbec neměl představu o tom, že něco takového existuje, a byl jsem opravdu zhrozený, kolik malých dětí na této sociální síti je. Tohle je síť, která by měla být naprosto zakázaná. A dokonce jedna kamarádka, ona vypadá docela dost, ona je teda o 20 let mladší než já, ale ona vypadá jako nezletilá. A ona mi řekla, já ti něco ukážu. A ona skutečně si tam začala povídat s jedním chlapem, kterýmu bylo nějak kolem 40. A ona se mu tam představovala jako, že jí je 13. A to, co ten chlap tam po ní chtěl a co předváděl před ní, jak jí začal, tak jak, Míšo, ty říkáš, i vydírat a podobně, to prostě, to bylo neuvěřitelné. A to během 5 minut. Já jsem to díl nevydržel tam bejt a dívat se na to. Já nechápu, jak na jednu stranu tady jsou neziskovky, které se strašně zaštiťují potíráním domácího násilí, násilí na ženách a ochranou dětí a podobně. A na druhou stranu, my tady máme v prostoru, ve veřejném prostoru, takovýhle sítě, které jsou naprosto všem přístupný, nikdo to nehlídá a nikdo se proti tomu nevymezuje. To je něco naprosto šíleného. Takže to je jedna věc, kterou jsem jenom chtěl k tomu říct. A druhá věc je otázka moje na tebe. Když ty děti mají v těch školách tedy k dispozici ty počítače nebo tablety a mobily, protože éra počítačů už taky asi bude pravděpodobně končit, tak třeba já jsem se nejlíp naučil tak, že to, co jsem si rukou napsal, tak to jsem si zapamatoval. Když jsem si to jenom přečetl, nebo když jsem to naťukal do klávesnice, tak mi to z té hlavy hned, jak se říká, vypadlo. Vidíš i v tomhle tom nějak to nebezpečí pro ty děti, že by i díky třeba tomuhle tomu mohli degenerovat, nebo je to jenom tak u mě, když se zeptám? Ne, určitě máš pravdu, protože ono třeba už dneska existují děti, že neumí napsat souvislou větu. Slohovou práci ani nemluvím. A je to právě tímhle tím. Ono vlastně, když se nad tím zamyslím, oni nám vždycky i ve škole říkali na pajdě, že dítě musí poznávat, a je to i jedna zásada Komenského, všemi smysly. Oni musí zapojit co nejvíce smyslů a co nejvíc aktivit, aby si to opravdu všechno zvnitřnili a prožili. Takže ty tím, že to i píšeš, nejenom prostě čteš, ale si to i napíšeš, máš v ruce ty materiály, třeba si to nejdřív i potrháš, pak si z toho ty výpisky uděláš, tak použiješ vlastně víc nástrojů k tomu, aby si se skutečně něco naučil a aby ti to v té hlavě zůstalo. Když právě se kouká jenom na ten monitor, tak to je o ničem. To okamžitě vlastně člověk zapomene,
co se stalo před 5 minutami, nebo co tam četl před 5 minutami, je zahlcen spoustou informací, které ale neulpívají v tom člověku. Takže v tomhle to máš naprosto pravdu. Ono prostě dnes už se mluví opravdu o digitální demenci. A ten mozek atrofuje, on skutečně jako ubývá, že se jakoby zmenšuje, se dá říct. Takže je to hrozné, ale je to tak. A ti rodiče si to plně neuvědomí a moc ani nevědí, co s tím mají dělat. Ale existují teď už i výukové programy. Vím, že někteří lektoři právě se na tohleto zaměřují, jak třeba s těmi dětmi zacházet v tomhletom smyslu a jak jim to korigovat. A hlavně ono bychom s těmi dětmi měli mluvit, co tam sledují. I když nás to nebaví a nezajímá, oni opravdu vypráví o hrozných pitominách. Já vím, že moje dcera mě zahlcuje takovýma blbostma někdy, co ona tam sleduje jako za hry a nevím, hraje tam prostě nějaký hry. A teď já opravdu jí musím vyposlechnout, abych fakt věděla, co se děje. Ona už je tedy dospělá, jí 18, ale taky jako ráda se tím zabývá. Naštěstí s tím začala až později. Ona opravdu si počítač vzala nějak aktivněji do ruky až asi ve 14, takže zaplať pámu za to. Předtím jí to moc nezajímalo, že byla taková hodně hravá. Ale tomhle máš naprostou pravdu, jo? Že tím, že jsi jako dělal víc těch úkonů a pracoval jsi s těmi materiály, tak to je určitě lepší. Dobře, já k tomuhle tomu jenom doplním ještě jednu věc, že například ve Francii, tak tam je to pár měsíců dozadu, uzákonili, že u dětí do 15 let, tak rodiče nesou plnou zodpovědnost za to, co ty děti vlastně přes ty mobilní telefony konzumují. A v případě, že se zjistí, že konzumují nelegální obsah nebo pro ně škodlivý obsah, tak ty rodiče jsou podle těch zákonů dost drsně postihováni. A já tohle to považuji za naprosto v pořádku, protože já se ti přiznám, když vidím, jak dospělý člověk vrazí 5letému dítěti do ruky tablet nebo mobil a řekne mu: hraj si, neotravuj mě, chci mít od tebe klid, tak bych takovému dospělému člověku to dítě vůbec nenechával, protože to je něco strašného, tohleto, jo. Na tom internetu dneska, jak jsem říkal, tak je tolik nebezpečí pro ty děti a to ovlivnění, a říkáš to správně, jde tak strašně rychle, že potom, a to je můj další dotaz, potom vzniká strašně rychle i u těch dětí závislost na těch mobilních, řekněme, telefonech nebo tabletech. Pokud tomu dítěti ten dospělej vezme, já jsem viděl i případy, kdy ty děti dostaly tak hysterický záchvaty, nebo kdy prostě to jsem prostě v životě jako za mýho života neviděl tak, jak je to teď. No, já jsem to viděl teda převážně v Německu, ale tam opravdu máma vzala 6letému klukovi mobil a ten kluk, ten byl tak agresivní a tak vzteklej a tak zlej, prostě až úplně nenávistný. On se úplně klepal vzteky, že moje otázka je, může se u malých dětí vyvinout přímá závislost na těchto z těch technologiích? Úplně lehce, možná tě i překvapím, protože jsem se bavila kdysi, už je to opravdu delší doba, možná tak 5-6 let, s jednou lékařkou, která mi i řekla, že zažila dítě půlroční závislé na telefonu. Oni ho nemohli vůbec vyšetřit, když to dítě nemělo mobilní telefon v ruce, maminka ho nemohla obléknout, prostě něco neskutečného. Takže už i půlroční dítě může být závislé na digitální technologii. To je úplně jako neuvěřitelné. Já jsem tomu ani nemohla věřit. Ale je to tak. Ta závislost vzniká hrozně rychle a to dítě se pak opravdu dobře nevyvíjí. Ono třeba to má velkou souvislost, protože jsem i speciální pedagog, takže vím, jak velkou souvislost to má i třeba s rozvojem řeči. Nejenom hrubé motoriky, ale i motoriky řečové. Ty děti velmi špatně mluví, proto možná i v dnešní době tolik dětí, které nastoupí do první třídy a neumí mluvit. Nemají třeba ještě ani L, natož RŘ. Jo, sykavky, hrozný problém. Někdy jim vůbec není rozumět,
čím dál tím častěji se s těmito dětmi setkáváme, když ti rodiče nejsou rozumní a těm dětem se nevěnují a mají jenom jako nějaký přívěšek doma, anebo skutečně já jako chápu, že nikdy ten čas není, ale přesto si myslím, že by se to dalo nějakým způsobem skorigovat a ty věci by se určitě daly dát někam zavřít, zamknout, i když jsou u babičky. Nevidím v tom až takový problém, že vždycky se to dá řešit, takováhle situace. Míšo, jak je to u vás na škole? Setkáváš se s takovýmito dětmi i u vás? A jestli ano, tak v jakém počtu nebo poměru? Ale já učím většinou na prvním stupni, ale když jsem na tom druhém, tak třeba v té třídě, co učím, teď mám osmáky na občanku, tak tam bych řekla, že je to většina. Oni nesmí používat mobilní telefon při hodině, oni to tam mají zakázané, můžou o přestávkách, ale já jsem teď třeba zavedla i to, protože oni se třeba musí odběhnout na záchod a berou si sebou ten mobil. Takže jsem se domluvila tam z jejich třídní, že vlastně musí nechat mobilní telefon na stole, abych měla jistotu, že ho nepoužijí. Ale určitě jsou závislí. Nedokážu úplně odhadnout, jak je to hluboké, ta závislost. To se neodvážím jako tvrdit, ale rozhodně oni prostě o těch přestávkách ty telefony v té ruce mají, já bych řekla, minimálně polovina z nich. Míšo, dobře, v oblasti těch sociálně patologických jevů, jaká by měla být prevence a s jakými těmi sociálně patologickými jevy se v dnešní době člověk setkává nejvíce u těch dětí? No, hlavně v době covidí nebo po tom covidu, po těch lockdownech, to už o tom mluvilo řada psychologů, se setkáváme se sebepoškozováním a dokonce i s pokusy o sebevraždu, s těžkými depresemi, úzkostmi, ale opravdu tak, že už je řada dětí i hospitalizovaných, což jsem dřív nezažila v psychiatrických léčebnách, a nebo by měly nastoupit tuto léčbu, ale bohužel ty psychiatrické léčebny jsou naprosto naplněné, ta kapacita je naprosto nedostačující a dokonce i psychologů a psychiatrů dětských je málo, tam je velký problém, aby získali vůbec atestaci, aby tady tu práci mohli vykonávat. Je to opravdu velmi problematické u nás a s těmi dětmi nemá kdo mluvit. A ještě najít dobrýho psychologa, aby opravdu tomu dítěti i té rodině sedl, to je další úskalí. Takže to vidím jako naprosto, naprosto zásadní problém. A myslím si, že by se hlavně mělo pracovat s těmi dětmi i v té škole, na tomhle tom a i v té rodině. A co třeba i teď spatřuje za velký problém, je otázka takzvaného kratomu. Já nevím, jestli už jsi to slyšel. Já jsem se okrajově, nepátral jsem potom, přiznám se. Vlastně je to látka návyková, patří mezi návykové látky, psychostimulační účinky má jednak i účinky, které jsou podobné opiátům. Je to jako zvláštní, tahle ta kombinace, ono záleží na množství, které se užije. Vlastně když oni použijí menší množství této látky, a upozorňuji, že ta droga je naprosto legální, je k dostání, může si ji koupit kdokoliv, i dítě. Vůbec to není nijak korigováno v naší republice. Bohužel, třeba na Slovensku je tomu jinak. U nás ne. A rizikem jsou právě třeba i nějaké respirační deprese. Potom to může nepříznivě působit i na centrální i nervový systém. Ono to má stimulující účinky v malé dávce a právě když ten člověk užije jakoby větší množství, tak zase naopak ta vysoká dávka toho kratomu má sedativní účinky, jako třeba morfium nebo heroin. Jo? Takže oni, když toho užijí méně, tak se stimulují, působí to něco jako kokain nebo pervitin, mají spoustu energie, jsou taky euforičtí,
A naopak potom, když to přeženou, tak to má ty účinky sedativní, analgetické třeba i trošičku, jo, nebo hodně zřejmě. Jo, těžko říci, jako já jsem to nikdy neužila, naštěstí ani nehodlám. Ale i přesto, že je to teda legální, ale říkám si, člověk nemusí zkoušet všechno, protože opravdu na ten nervový systém to nepůsobí dobře. Můžou ty děti u toho cítit tak jako u jiných drog, třeba já nevím, rychlý srdeční tep. Nebo je může svědět kůže, může jim být i špatně na zvracení. Nedoporučuje pít k tomu alkohol, když se třeba ta dávka přežene, tak opravdu by je to mohlo utlumit až příliš. A další, co tam je velmi problematické, že oni, když to užívají dlouhodobě, tak mají na tom totální fyzickou a psychickou závislost. Ten kratom se dá koupit opravdu i v automatech. Někdy je to i u škol. Někdy dokonce přímo ve školách mám poznatky od kolegyň, že je to třeba na vysokých školách, normálně v těch budovách nebo u těch budov. Je to teda úplně šílený. Vůbec to nechápu. A ve většině států už je to zařazeno na seznam zakázaných látek a u nás nikoli. Takže tohle to je teď momentálně velký problém a ta regulace by měla probíhat i ze strany teda těch rodičů momentálně a jako velmi, velmi těžce. Ty negativní účinky jsou tam naprosto zřejmé a myslím si, že každý asi ví, jak tohleto dítě může dopadnout závislé. Není to nic pěkného a je to velkým problémem. On je tady problém všeobecně. I pervitin třeba, ten je nadužívaný až. Ale ještě si vzpomenu třeba, když jsme měli přednášku, tu nám dělala policie před rokem a něco. To přijeli nějaké speciální oddělení z Prahy, byly to vyloženě chemici. A oni říkali, že skutečně je už velkým problémem, že se vyrábí na světě, hlavně v Mexiku samozřejmě a v Americe už to jede, ale už se to distribuuje i do Anglie třeba nebo do Francie. Spousta drog, že oni ani nestačí je dávat na ten seznam a ani neví, co všechno to má za účinky. A už to tam zabilo opravdu někdy spousty lidí, že vlastně ani oni nedokážou popsat, na co by si měli dávat pozor. I to řídění je docela problematické, protože já vím, že tam v mikrogramech, ale jako to byly setiny mikrogramů, by ta látka byla schopná zabít třeba polovinu města. To už jsou prostě bojové látky. A tohle to začíná být třeba velkým problémem v zahraničí, ale už bych řekla, že to je právě nejenom v té Americe, ale už i v té Evropě. Takže jenom otázkou času, kde se to dostane sem. To bude jako opravdu průšvih. To jsou teda věci, já nestačím zírat. Já bych se chtěl ještě vrátit k tomu, o čem jsi mluvila, a to jsou ty psychické poruchy u dětí a ta dostupnost té psychologické a psychiatrické péče. Můj bratranec pracuje v pražské Bohnické psychiatrické léčebně a on mi potvrdil, že čekací doba pro dítě na psychiatrické vyšetření tak je v průměru v České republice 2,5 roku. A já jsem s tebou chtěl právě ještě probrat jednu takovou věc, kterou ty jsi mi zmínila, a to je skutečnost, že by děti místo toho, aby se jim dostalo odborné pomoci, takže by měli být rovnou zavíráni na lůžkový oddělení. A to je něco, co mě teda vystrašilo docela dost hodně, protože já vím, jak vypadá lůžkový oddělení na psychiatrii a představa toho, že by tam měly být uzavírány děti, řekněme, bez nějaký té předchozí regulérní normální pomoci, tak teda ve mně vyvolává dost úzkostní stavy. Já to trošku uvedu na pravou míru. Ono totiž naopak, ono má docházet k rušení těch psychiatrických léčeben. Jo, tam je to trošičku jinak. Tam totiž, teď se o tom hodně hovoří, já jsem o tom mluvila, nebo se o tom zmiňoval pan David,
pan europoslanec David, že vlastně, protože on je psychiatr, takže o tom mluvil. A je to i v tom dokumentu právě o vzdělávacích strategiích a o těch dlouhodobých záměrech, tak tam je to také zmíněno, že vlastně se budou rušit lůžková v psychiatrických léčebnách, ale oni se mají naopak posilovat tahle ta péče ve střediskách výchovné péče. A střediska výchovné péče se zaměřují na děti, které mají výchovné problémy. Tam je prostě tým pracovníků, já nevím, etoped, psycholog a různí tadyhleti odborníci, kteří se věnují těmhletěm dětem. A to středisko výchovné péče může fungovat ambulantně nebo jako denní nějaký stacionář, nebo to funguje tedy jako internát. Promiň, Míšo, je to něco jako polepšovna, ať tomu teda pořádně rozumím? Možná by se to tak dalo říct. Oni vlastně těm dětem tam nastavují nějaká pravidla, jezdí tam vlastně i těch zákonní zástupci, nemusí to vždycky být rodiče, s těmi se také pracuje a těm dětem se snaží nastavit nějaká pravidla. Oni tam po nějakou dobu třeba i jsou právě na tom lůžkovém oddělení, na tom internátním pobytu a pak se zase jako vrací s tím, že už tam mají nastavená nějaké věci, které by měly pomoci zbavit se těch výchovních problémů a ulehčit život třeba i té rodině, jo? Protože někdy to může být problematické i pro tu rodinu. Někdy na ty děti kašlou, ale není to tak vždycky. Jo? Třeba se to může týkat i dětí, které si prošly nějakým traumatem a teď jsou v nějaké péči jinde, mají jiného zákonného zástupce než vlastní rodiče a podobně. Ale právě mě tam zaráží, že si říkám, kam teda budou umisťovat ty děti z psychiatrických léčeben, které teda jsou úplně, úplně na tom jinak, než v těch střediscích výchovné péče. To jsou úplně jiný děti. A on třeba i pan David mluvil o tom, že ty psychiatrické léčebny nahrazují těm dětem domov, že oni se vlastně nemají kam vrátit. A na dětský domov to třeba taky není, jo? Že tam by se taky úplně nehodili. V praxi tak prý funguje, on to takhle jako popisoval. A já si říkám, že jestliže psychiatrické dítě, které má teda jako opravdu psychické problémy, oni zařadí k dětem, který mají výchovní problémy, jestli to tak bude, že se tam navýší ta lůžka, jo, protože mě to napadlo, když jsem to četla, tyhle ty souvislosti, tak si říkám jako chudáci děti, co tam s nimi tedy jako bude, jak se tam budou cítit jako ve společnosti těchto těch jako trošku syčáků a někdy to můžou být vážnější problémy, není to vyloženě třeba vždycky až takový problém, ale může být, jo, takže si říkám, jak to třeba bude fungovat, úplně se to nevím představit, se přiznám. To je tak, jako kdyby někdo vzal dospělého člověka z nemocnice a strčil ho do kriminálu, protože nemocnici by zrušili. Míša, dobře, pojďme se vrátit k těm školám, protože mě by zajímalo, jak by teda mělo vypadat vzdělávání a hlavně, co dneska v tom vzdělávání chybí. Já si myslím, že především, co tam chybí, tak jsou věci praktické. Učení se praktickým dovednostem. Děti dnes neumí vůbec fungovat nějak se zvířaty. Vůbec neví ani, k čemu ta zvířata jsou. Já jsem dokonce zažila děti, které nikdy neviděly v reálu, já nevím, třeba slepici. Jo, takže my, když jsme někam vyjeli a tam jsme jim zprostředkovali tyhle ty zážitky, tak oni se hrozně divili, jak třeba kůň je obrovský oproti slepici. Ten poměr, to jim vůbec nešlo do hlavy, že oni se to opravdu vůbec neuměli představit, přes ta obrazovky, to pro mě úplně něco jako zvláštního, jo, to nejde si to úplně pro ně představit. Takže mě tohle to jako zarazilo, ale to už jsou věci třeba 15 let starý, co ti říkám, jo, že už jako to je opravdu před hodně lety, kdy jsem s tím začala mít zkušenosti. Takže já si myslím, že určitě by se mělo začít na té základní škole pracovat s těmi dětmi, to je úplně opravdu, měl by to být ten základ, kde by se měli učit praktickým dovednostem. Teď už tam chybí ty dílny, vaření, co my jsme měli, takže to by se tam mělo vrátit. Práce se dřevem třeba i s jinými materiály, právě i s těmi zvířaty, jak se o ně starat, čím nám může být užitečná. Jo, to si myslím, že je zásadní. To tam naprosto chybí. Nebo nějaká i třeba první pomoc, se myslím. To, protože já teď dokonce vedu kroužek první pomoci ještě s jednou kolegyní. Pomáhá nám paní z Červeného kříže,
tak si myslím, že i tohle je dost jako důležité a ty děti fakt jsou tím nepolíbení. My jsme si tímhletím procházeli. No, prosím. Já jsem nic neříkal, on tam byl možná šum, víš, nebo nějaký odraz v tom Skypeu. Aha. Jo. Tak jo. Dobrý. Takže budu ještě pokračovat. Určitě, myslím si, že pokračuj. I ta první pomoc, přežití v přírodě třeba, jak by to mělo vypadat, aby oni opravdu si prakticky všechno zažívali a vyzkoušeli a na to v té škole není čas. Ono sice ten školní vzdělávací program nebo ten rámcově vzdělávací program tento umožňuje. Jenomže v dnešní době většina těch rodičů si představuje, že ty jejich děti půjdou už třeba od té šesté třídy na to nižší gymnázium, na nižší stupeň gymnázia. A ty zkoušky jsou opravdu velmi, velmi těžké. Pro některé děti jsou opravdu obtížné, to skutečně pro velmi nadané děti, aby to zvládly jako úplně lehce. To většina ne. Musí se na to připravovat. Dokonce mám děti, nebo znám děti, které se na to připravovaly třeba 2 roky, že už od třeba konce třetí třídy se připravovaly na přijímací zkoušky na gymnázium prestižní. Takže ono vlastně ty školy potom jsou nucené, aby se ten svůj školní vzdělávací program uspůsobili právě k tomuhle tomu obrazu. Aby ty děti zvládly ty přijímací zkoušky, který prostě za mě jsou naprosto přemrštěný. Na rozdíl od těch, který třeba dělali ještě před, nebo dělají deváťáci. Jo? Ono dokonce vím, že jednou právě, protože my máme i právě, já učím na základní škole, ale my tam máme i právě nižší a vyšší stupeň gymnázia, 8leté gymnázium. A vím, že jedna učitelka dávala právě testy dětem z 9. třídy ty pro deváťáky a ty pro ty páťáky. A oni daleko líp bodově skončili právě s těma deváťáckýma, než s těma páťáckýma, úplně paradoxně. Takže ta škola opravdu je nucená k tomu, aby tohle to tam vůbec nebylo. To tam jako opravdu chybí. A myslím si třeba, že civilní obrana, první pomoc a přežití v přírodě, to vlastně nemá nikdo momentálně. A myslím si, že to by měl vědět každý člověk. Nejenom to dítě se to naučit, ale čím mladší, tím lepší. Takže tak bych si to asi představovala. A hlavně i co nám implementovali do škol, tak právě jsou ty děti s lehkým mentálním postižením, to je v rámci té inkluze. A to bych řekla, že to bylo naprosto nešťastný. Tímhle tím způsobem, jakým se to dělá, prostě je to nešťastný pro všechny ty účastníky toho vzdělávacího procesu, jak pro ty děti, tak pro ty učitele. To je fakt tragédie. Ty děti procházejí nějakým bouřlivým rozvojem těch poznávacích schopností už v předškolním věku. A v té škole prostě nejsou schopni to dohnat. To je nesmysl. Samozřejmě, že tam na to má vliv i to sociálně znevýhodněné prostředí. Ale to prostě v té škole už nedoženem. To nejde. Takže já jsem třeba učila v přípravné třídě, což byly dříve třídy zaměřené právě na předškolní vzdělávání dětí, které právě jsou nějak sociálně nebo byly sociálně znevýhodněny. Jenže dnes už ty přípravné třídy jsou pro všechny děti, které mají odklad školní docházky. Jo, takže jako je pravda, že na tu přípravnou třídu tam nereflektovala ta škola nějakou návazností, protože oni opravdu potřebují nějaký individuálnější přístup, trošičku jiný než to běžné dítě, aby se dál rozvíjeli. A i tak teda musím říct, že u některých, když tam nastoupili jako 5leté, protože to mohli, jako ono se to různě tak měnilo, ty pravidla, ale mohli tam mít i 5leté děti, tak už bylo pozdě. Oni skutečně třeba tam vysvětlovala, to jako opravdu pro mě byl šok, oni nevěděli, co je strom, oni ten pojem vůbec neznali. To byly takové jako věci, že já jsem vysvětlovala neskutečný věci. Pěsťovej úchop, prostě tušky, to ní v životě neměli v ruce pastelky, jo, to barvy neznají, nic. Takže tam to chtělo nějakou další návaznost. Vím, že kdysi na vysoké škole nám třeba říkali, že ve Francii právě, protože tam měli hodně těch migrantů a nějakých jako, oni je nazývali, že jsou tam snad nějaký Romové. Já jsem o tom teda jako nikdy jindy než na té vysoké škole neslyšela, ale že tam taky mají jako Romy a neříkám, že se tohle to týká jenom Romů, jo, to sociálně znevýhodněné prostředí, to jako vůbec ne. Ale týká, že jo, týká se jich to taky. Ano. Ale
Tam prostě myslím, že už od 2 let se těmhle těm dětem věnovali a celodenně, že vím, že v některých těch oblastech jezdili, aspoň nám to takhle vyprávěli, pro ně autobusy svážili je prostě do těho nějakého vzdělávacího centra a věnovali se jim tam celý den a učili je věci právě i praktické do toho života, hygienu a všechno možné. Takže to bych řekla, že právě tady ta návaznost zase už chyběla. Jo? A myslím si, že právě dřív ty školy praktické a speciální zvláštní se říkalo, že jo, dřív zvláštní školy, Ano. tak ty se těm dětem věnovaly naprosto stoprocentně a myslím si, že už byly i velmi dobře vypracované materiály pro ty děti. A to všechno teď prostě šlo úplně do kytek. To mě hrozně vadí, že něco, co fungovalo, tak se vlastně zničilo a úplně, úplně zbytečně teď se to bude pracně nahrazovat, i když musím říct, že některé ty učitelky i znám jednu vynikající, která vytváří materiály třeba i pro autisty a že jim to na míru je úplně bezvadná. Jo. Takže věřme, že třeba i v tomto nakonec zdravý rozum zvítězí. Já bych si třeba měla představit, že ty děti můžou být na stejné škole i ty postižené, třeba mentálně. Jo. Proč ne? A můžou se integrovat do toho vzdělávacího procesu. Ale jde o to, aby měli vlastní třídu a s těmi ostatními dětmi spolupracovali v rámci pracovní výchovy, výtvarné výchovy a v těch výchov obecně. To bych si dokázala představit. Ale co se týče třeba češtiny nebo i cizích jazyků, matematiky, to je přece nesmysl. Takže to je za mě. Tak si myslím, že tohleto si myslím, že ta škola ublížila, že by se to mělo nějak zase přehodnotit a je to velmi složité, ten vzdělávací proces i pro ty učitele a i pro ty děti. Pořád se osekávají nároky na děti právě i kvůli tomuhle tomu a ty děti potom neumí spoustu věcí a je to hrozné. Ta inkluze, tak to samozřejmě byl obrovský bodanec nožem do zad celému školství. Ten, kdo tvrdí a zastává názor, že je to skvělá věc, tak dneska už i mnozí z těch, kteří za tu inkluzi bojovali, tak se chytají za hlavu, protože vidí, že to prostě nefunguje. Já naprosto souhlasím s tím, protože nejseš jediná, kdo to říká, že ty speciální školy tak byly mnohem efektivnější a mnohem, řekněme, i lepší jako prostředím pro ty děti. Tak to bychom měli teda k inkluzi a mě by ještě zajímalo, ale než se tě na to zeptám, tak já jsem zapomněl našim posluchačům říct, že my máme dneska vysílání s interakcí. To znamená, vy můžete, vážení a milí posluchači, samozřejmě posílat SMSky na studiový telefon 734 807 379 na studiový telefon Studia Berlín. Když tak je i na webových stránkách Svobodného rádia, tak si ho tam klidně můžete samozřejmě obsat. A můžete posílat SMSky a v té druhé části našeho vysílání tak můžete i volat, tak jak jste zvyklí. A mě by zajímala ještě jedna věc, co se týče té inkluze. Protože mně nejde do hlavy, jak vlastně může, řekněme, protože já mám v rodině, nebo měl jsem v rodině postiženého člena, který chodil vlastně do školy, která byla vysloveně jenom specializovaná pro takto nemocné děti. Potom procházel dál, řekněme, chráněným bydlením a tak dále. A nakonec v dospělosti byl schopný se téměř sám o sebe postarat. Což je výsledek toho, že takováto, já to nazvu teďkon nehezky, oddělená péče nebo oddělený vzdělávání, takže to prostě fungovalo. Já prostě do dneška
nechápu, nebo já si to nedokážu představit, jak například lehce mentálně postižený dítě, jak se musí v té škole mezi těmi zdravými dětmi cítit, protože přeci jenom to dítě musí nějakým způsobem vnitřně pociťovat, že i když tam má, dejme tomu, nějakýho asistenta nebo někoho, kdo se tam stará a přizpůsobuje se mu teda ta rychlost té výuky a tak dále, že přeci jenom není tak říkajíc mezi svými. Mě by zajímalo, jak tohleto prostě funguje, jestli mi rozumíš. Oni to Zdenku moc dobře ví. Oni ty děti jsou se toho vědomi, že nedostačují těmi svými schopnostmi na ty ostatní. A musím říct, že některé to velmi těžce nesou, anebo se usadí v té pozici jako no tak co jako. Jo, tak jo, ale to je samozřejmá reakce, jim to jedno, začne jim to být jedno, nechají si dávat prostě i třeba, i když oni správně ty špatné známky by dostávat neměly a většinou nedostávají, snižují se jim vlastně takový ty cíle, kterých by měly dosáhnout. Ale oni to ví i tím, že se jim právě třeba ty cíle snižují. Jo, jako ví to, že to není dobře. A jak ty říkáš, oni kdyby zůstali i právě třeba v té škole praktické, ty s tím lehkým mentálním postižením, jo, dříve praktické škole, tak by vlastně dosáhli, nebo i to tak bylo, dosahovali docela dobrých úspěchů. Ty se normálně zařadili, když to nebylo to středně nebo těžce hluboké mentální postižení, tak ty s tím lehkým mentálním postižením se normálně zařadili do pracovního procesu. Oni dokonce i třeba podnikali, někteří z nich nebo podnikají. A jsou celkem úspěšní, takže já vůbec jako nerozumím tomu, proč je to tak dehonestováno a proč je to považováno za něco špatného. V tom běžném životě se s těmi lidmi setkávali ostatními nebo na těch kroužcích i, že jo, pokud toho byli schopni, ono třeba u těch autistů nebo jinak třeba handicapovaných dětí je to trošičku jinak, ale jako myslím si, že ty děti to naprosto jasně vnímají. A není to dobré, někdy tam zažívají, kvůli tomu můžou zažívat i šikanu určitě, nebo posměch a je jim to nepříjemné. To si nemyslím, že je pro ně dobré, i když ten učitel třeba se i snaží s tím něco dělat, ale všude člověk nedohlídne a přiznejme si, někteří pedagogové o tohleto zájem nemají, odučí nazdar, jo, takže neřeší klima třídy, i když by měli. Protože mně to přijde, jako kdyby vzali paralympionikům jejich paralympiádu a řekli, teď uděláme inkluzi a budete prostě zařazeni do těch sportovních disciplín s lidma, kteří jsou v podstatě zdraví, ale budete mít tu výhodu, že my těm sportovcům prostě snížíme tu laťku. Mně tohle to přijde úplně postavený na hlavu. Já se přiznám, já jsem dost zásadový a konzervativní v názorech i v tom, co se tohodle týče, protože ta inkluze, ono to není jenom ve školství. Když si to vezmeš, tak co dělá vlastně celá tato řekněme transideologická nebo transideologie, když se chlap ve sportu, jo, když se chlap prohlásí za ženskou a teď on jde soutěžit vlastně s těmi ženami, jo, a on má automaticky výhodu, ať je to jízda na kole, plavání, cokoliv. Pro mě ano. Je to úplně stejná forma inkluze, jako je ta inkluze školní, jenom se tomu prostě říká jinak, ale principiálně je to jedno a to samé. No, naprosto přesně to říkáš. Oni totiž diskriminaci cítí i ty děti, které jsou na tom dobře a učí se dobře. Protože jak to, že tohleto dítě má za to, co já bych řekl, jedničku jako já, teda za to, co říká jedničku jako já,
když já, kdybych z jeho znalostmi dostal třeba čtyřku nebo pětku, jo, tak jak je to možný, že prostě kdybych vyprodukoval ze sebe jenom tohleto, já bych měl čtyřku, ale on má jedničku nebo dvojku. Jo, takže tam potom je to i ta nenávist mezi těma dětma vzniká, že jo, protože ta škola je stavěná na tom výkonu, bohužel, což si myslím, že taky není úplně dobře, že takový ten přehnaný výkon teď myslím, jo, takový ten důraz opravdu na to, jako mít ty jedničky a být perfektní ve všem, jo, protože ty rodiče někdy i mají takovýhle nároky, i ty děti je mají na sebe, jo, opravdu oni přijdou už ze školky někde jako nastartovaný, že chtějí ty jedničky, ne to poznání, že jo, ale tu odměnu nějakou za to poznání, takže to je všechno jako jaký blbý, jo, Jasně. je to celkově blbě nastavený. A právě, jak ty říkáš, ten handicap tam cítí i ty děti chytré, protože oni by takhle dobrou známku neměli za to, co tam předvádí to dítě handicapované. Dobře. Míšo, my tady máme 8. hodinu, takže my si teďkon uděláme přestávku hudební. Vážení a milí posluchači, telefonní číslo do studia, tedy jak jsem říkal, 734 807 379. Posílejte o přestávce SMSky, ptejte se Míši na všechno, co vás bude zajímat k dnešnímu tématu a po přestávce samozřejmě můžete na ten náš studiový telefon i zavolat. Míšo, tebe poprosím, nech si puštěný Skype, nevypínej ho a já se ti za 15 minut přes ten Skype znovu ozvu, ano? Ano, děkuji. Tak jo, tak příjemný poslech a za 15 minut naslyšenou. Naslyšeno. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám při dnešním zvláštním vysílání studia Berlín Svobodného rádia a ve vysílání vítám opět i Míšu, paní učitelku ze základní školy, se kterou si dnes povídám na téma školství. Míšo, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, děkuji znovu za pozvání, zdravím podruhé. Tak, Míšo, a máme pilné posluchače, kteří nám zde posílají SMSky. Tak rovnou přejdeme tedy k ním, aby se dostalo i na dotazy našich posluchačů. Dobrý den, prosím o info, proč u mě posledních 14 dní nefunguje vaše vysílání na mém internetovém rádiu. Ostatní streamy běžně fungují. Děkuji. S pozdravem Petr Holík. Pane Petře, já jsem si dneska všiml, že něco není technicky v pořádku s webovými stránkami. Já o tom budu mluvit s kolegou, který zajišťuje tu technickou stránku, takže je možný, že tam je nějaký výpadek, nicméně já jsem to zkoušel teď na přestávce, mně to funguje, ale určitě se o to postaráme. Tak a teď k tématu. Dobrý večer všem posluchačům i vám ve studiu. Co se týká té sítě Omegle, tak je již údajně zakázána. Jinak doporučuji film z portálu Otevři svou mysl, kde je k vidění film dabovaný do češtiny. Znepokojivý nárůst dětí závislých na mobilech a iPadech. Je to ze dne 2.1.2024, a nedoporučuji ho pro slabé povahy. Zdravím všechny, Honza ze Zlína. Jestli teda ta síť Omegle je už zakázaná, tak to je výborná zpráva, kterou já teda jenom vítám, na rozdíl od Digital Service Act, který tady tuhle tu šílenou cenzuru nám zavedla Evropská komise. A já si ten dokument velice rád samozřejmě dohledám. Jinak zdravím Honzu ze Zlína. Míšo, je ten na... Povídej. Já si k tomu můžu, já jsem z toho docela čerpala, z tohohle toho dokumentu. To, co jsem tady říkala i o té digitalizaci, tak já jsem to právě viděla. To jsou právě ty iPadové děti, o kterých jsem mluvila.
Oni tam třeba hovoří, to jsem tady nezmínila, ale tam třeba i hovoří o tom, že ty děti se pohybují na takzvaných dark webech, nevím, jestli to diváci znají. Tam vlastně se dá sehnat úplně všechno. Tam se páchá trestná činnost jedním vrzem. Tam opravdu se dají sehnat návykové látky, zbraně. Dokonce, když jsem o tom mluvila i s jedním policistou, tak ten říkal, že tam jsou i takové věci jako objednání si vraždy a podobně, nebo únosu. Takže všechno se tam dá takzvaně zařídit a sehnat. A vlastně ty děti se na tom pohybují, oni tam v tom dokumentu i o tom mluví. A dokonce, jak jsi třeba i mluvil o tom blokování obsahu v té Francii, že vlastně by to měly korigovat i ty rodiče, protože to blokování se úplně nedaří, jo, těmi technologiemi. Takže tam by to opravdu chtělo jasný dohled těch rodičů a ty děti leccos umí obejít. A opravdu ten internet je tak nebezpečná věc a řada lidí většina, bych řekla, to hodně podceňuje. Já bych tě jenom poprosil, Míšo, jestli by si mi mohla potom poslat, jestli to dohledáš, odkaz na ten dokument, abych to nemusel dohledávat. Jestli Určitě. ne, jo, tak já si to když Já to tak. mám i na dětech, na Facebooku, já ti to pak přepošlu. Aha, Určitě. super, výborně. Tak, dobře, pojďme na další SMSku. Dobrý večer. Znáte film Absurdistán? Skvělá předpověď budoucnosti úžasné západní vyspělé civilizace. Vřele doporučuji. Hezký večer, Richard Moták, Hradec Králové. Já přeju Richardovi z Hradce Králové taky pěkný večer. Děkuju mu za SMS-ku. A film Absurdistán teda neznám. Říká ti to něco? Ne, přiznám se, že ne. Richarde, jestli bych vás mohl poprosit, pošlete mi SMS-ku, buď to, kde by se dal ten film dohledat, a nebo aspoň z jakýho je roku, protože jenom podle názvu se dneska ty filmy vyhledávají, nebo aspoň já s tím mám trošku problém obtížně ji, takže moc krát děkuju. Jdeme na další zprávu, teda. Dobrý večer. Setkala jsem se s případem, kdy autista napadl asistentku, škrtil ji, pak začal napadat ostatní děti. Družinářka byla nucena zavolat policii. Otec žáka podal na policii trestní oznámení. Jak měla škola podle vás postupovat? Děkuji, posluchačka z Moravy. Tak to je otázka přímo na tebe, Míšo. Já, protože právě jsem i metodičkou prevence, já bych to asi neřešila tímto způsobem. Ono, tohleto tak bývá. Většinou ta škola nebo měla by mít vypracovaný takzvaný krizový plán pro děti s poruchou autistického spektra. To existuje, tenhle ten dokument. A vlastně on třeba, ten žák, když se cítí v nějaké tísni úzkosti, tak by měl být třeba mít nějakou únikovou cestu, nevím, dá se to i nějakým způsobem řešit, vždycky to je konkrétně prostě šitý na míru tomu dítěti. Když řeknu třeba jeden příklad, tak měli jsme chlapce, ten měl dovoleno kdykoliv opustit třídu, vyhledat prostě učitele, kterému věří, nebo jít do kanceláře, kde tedy mu byl poskytnutý nějaký azyl, kdy potřeboval soukromí, protože se cítil pod tlakem i toho sociálního prostředí. Takže vždycky by měl být vypracován nějaký krizový plán pro tohleto dítě. Ale já bych v tomhletom případě, a je to i dokonce metodický pokyn ministerstva vnitra, bych nevolala policii, ale volala bych záchranku a ta záchranka by pak měla volat policii, anebo je volat oba, protože ono je někdy pro to dítě docela traumatizující, že na něj pedagog, kterému by měl věřit, tak zavolá prostě policii. Jo, já bych to asi spíš řešila tou záchrankou s tím, že s nimi se pak domluvím, že zavoláme teda třeba policii, anebo opravdu je volat zároveň oba najednou, protože dost jsme se teda o tom bavili, já samozřejmě ty záchranáři taky tam nemůžou nic moc dělat, ale přeci jenom záleží taky, jak je to dítě staré, aby ho spacifikovali nebo nějak uklidnili.
tam je to vždycky jako na tom individuálním řešení, jestli to bylo takhle dramatické, že on tam někoho škrtil, tak se to dá i pochopit ze strany té školy, ale Ale Míšo, on něco. nevolal policii, nevolala škola, policii volal otec Otec, jo, toho tak to už je žáka. lepší. Aha. Tak se omlouvám, to jsem špatně postřehla, to už je jako lepší, že to byl někdo jiný, protože tam se to musí jako vyhodnotit a potom Ne, to má přistupovat dál. pardon, družinářka. Já se omlouvám. Teď jsem se, Družinářka. družinářka volala. Jestli ještě ten chlapec chodí do družiny, jako jo, jestli tam byl s družinou, teď to tady není zřejmé, kolik mu bylo let, jo, tak nevím, vždycky je to jako na individuálním posouzení, nechci to úplně jako kritizovat, ale já většinou se to snažím vyladit i s kolegy tak a s kolegyní třeba výchovnou poradkyní tak, aby to bylo prostě dobře pro to dítě, protože některé právě tady ty děti s tou poruchou autistického spektra jsou velmi chytré. Jo, takže můžou být zařazeny do toho normálního vzdělávacího procesu. Nevím, jak je to tady. Někdy to třeba nejde, že ta psychická nestabilita je tak velká, že třeba je to opravdu potom obtížné. Takže těžko říct, co to vyvolalo. Jo, tam potom je nutné rozebrat tu situaci a nějak to řešit. Rozebrat to s těmi rodiči, s odborníky, se ty děti třeba medikují většinou. Protože když se takhle chovají, tak tam dochází k té medikaci. Ale tam já bych byla ze všem taková jako opravdu opatrná a řešila bych to ve prospěch toho dítěte, i té třídy, i toho učitele, pravda, aby to bylo ze všech stran ošetřený. Je to takový hodně citlivý. Když už jsme u těch autistických dětí, tak já trošku odbočím, protože si neodpustím jeden dotaz. Poslední studie, na který já jsem narazil, tak hovoří o tom, že hodně dětí propadá tomu transgendru, který oni vidí na těch sociálních sítích, v médiích a podobně, tak přes polovina těch dětí je právě autisticky nemocných. Jak si tohleto lze vysvětlit? Já bych řekla, že oni, když se často právě třeba dívají na tyhle ty věci právě na tom internetu, tak oni z toho vyvodí nějaké závěry. Jim to prostě dá do hlavy přesně nějakou tu skutečnost, která je, a oni si to takhle vyhodnotí, sami sebe takhle vyhodnotí, že o tom nepřemýšlí jako do hloubky, ale prostě předestřeším tyhle ty věci, dáš jim nějaký model, který se třeba neustále opakuje, a ty děti ho potom přijmou za své. To je jako úplně u těch autistických dětí jasné. Oni potřebují ta jasná pravidla, takže když prostě se jim neustále dokola tohle to cpe do hlavy, tak oni si to takhle vyhodnotí, že asi teda to u nich tak bude. Takže pokud to chápu dobře, tak právě ty autistické děti jsou, řekněme, k takovýmhle věcem náchylnější. Já bych řekla, že obecně jsou k tomu náchylnější děti právě, které, když já to beru jednak tyhle ty, ale beru to i třeba jako nápravu nějakých věcí. Ono, když potom se do hloubky podíváš na ty děti a co se tam v té rodině děje, tak tam třeba velice často u těch kluků třeba nefunguje ten otec, že je nějakým způsobem nepřijímá a oni prostě zřejmě, jako někdo mi to i takhle jako vykládal, měl takovéhle úvahy a docela je to k zamyšlení, že oni vlastně ze sebe udělají tu ženu, jako tu matku, které on si přece jenom všímá, že se jako zjemní, aby získal pozornost třeba i toho otce. Jo, tam já to vidím opravdu jako většinou problém v té rodině, že to dítě se nějakým způsobem hledá a chce podvědomně třeba i pozornost toho rodiče. Dobře. Míšo, máme tady telefon, tak já ho vezmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Zeska, zdravím do Je, studia Berlin, jo, zdravím. Bohdane, taky vás taky Jo, zdravíme. chci poděkovat za skvělý pořad a chtěl bych se zeptat, paní vážené hosta, no, hostky, jak se staví k zákazu mobilu a iPadu v době školního vyučování, jak dítě přijde, že jestli by toto nebylo řešení? A jak vidí ten stav pedagogiku jako učitelů, je taky osvícený jak ona, jako jestli je taky většina, nebo už jsou ti učitelé jsou podrobeni jako tou diktaturou toho státu a toho ministerstva.
A jinak děkuji za ten a panu Kapalovi přeju hodně zdraví, paní tež Soně a všechny posluchače zdravím a fakt díky perfektní pořad jako dneska, takže děkuji aj tobě Zdeňku, takže budu poslouchat odpověď a se vám daří ve všem. Jo, Mějte díky se, moc, naschle. Bohdane, taky a hodně zdraví, díky, Já naschle. taky. Díky. Tak, Míšo, to byl dotaz pro tebe. Ano, tak co se týče zákazu mobilu a tahle těch různých věcí, tak to já jsem jednoznačně pro. Já si myslím, že to vůbec by ve škole nemělo být. Dokonce jsem se i teď nechala přestěhovat tabuli, interaktivku, mám tam plně obyčejnou, protože já jsem ji stejně nepotřebovala, se přiznám, já jsem tam stejně jenom vždycky pustila nějaký dokument nebo něco dětem, něco takového, ale vůbec jsem to nepoužívala tak, jak by to mělo být používáno. Hlavně právě já učím na tom prvním stupni, tam si myslím, že to vůbec nepatří. Takže takhle to vidím. Za mě určitě by to bylo fajn, někde na některých školách je to i zakázané. Je to vždycky o tom řediteli nebo o tom pedagogickém sboru, na čem se dohodne. Takže to ta první část toho dotazu. A ta druhá, no, takhle. Je No. to, je to velmi, je nás velmi málo, kteří otevřeně hovoříme o problémech, které se nyní dějí. Ať už je to z hlediska právě třeba možnosti se otevřeně nějak vyjádřit, protože známe případy nejenom paní Bednářové, kde tedy i kolem mě jsou kolegové, kteří byli už odejti. Takže těch učitelů je málo. Myslím si, že většina se i bojí, ale musím říct, že i dost z nich to kvituje, ty věci, co se dějí, a přijde jim to naprosto v pořádku a jsou s tím v souznění. Takže to je za mě. Jo, že to ne, dělám si iluze o školství. Učitelé nikdy nebyli příliš odvážní, přitom právě oni jsou těmi, kdo vychovávají tu budoucí generaci, tím pádem i společnost, a myslím si, že by se měli přestat bát a otevřeně hovořit o špatnostech, které se dějí, o tom, že se prostě tady zavádí cenzura, nebo už je v podstatě zavedena, jo, to ne, že se zavádí v určitých oblastech, už to jako víme, cítíme to, že je těžké se vyjádřit, ta autocenzura minimálně existuje, ale je normální cenzura, někdo říkal, že tu není, ale je, dítě, já se třeba něco sdílnu na Facebook, že si potom přečtu nějaký článek a už se k němu nedostanu. Jo, prostě někdo vyhodnotí, že asi jsme tak pitomí, že nedokážeme si tyhle ty věci sami v hlavě srovnat a udělat si nějaký závěr, což teda mně přijde úplně neskutečný. A démonizování třeba určitých jako věcí nebo i určité společnosti, určité části společnosti některých států mi přijde naprosto obludné a ostudné. Jo, je to hrůza. Ale ti učitelé se k tomu nevyjadřují většinou. A nebo s tím souhlasí, což je taky docela často. Jenom doplňující otázka. Platí tady u toho pravidlo, že když je to, řekněme, mladý pedagog, třeba co přišel z vejšky nebo prostě mladší ročník, takže je tady u těchto z těch pedagogů právě to zastoupení těch takzvaných progresivistických nebo s tím novým směrem, nevím, jak bych to nazval, to procento takovýchhle pedagogů vyšší než třeba u pedagogů, kteří jsou, já nevím, starší, jsou v tom školství o 20 let déle než tyhle cty, nebo to nemusí být vysloveně pravidlem. Vysloveně pravidlo to není, ale samozřejmě ti mladí, já to třeba vidím u těch rodičů, nejenom u těch pedagogů, že oni už mají i představu třeba toho života za socialismu dost zkreslanou. Že jako mají pocit, že tam všechno probíhalo úplně blbě a úplně katastrofa, což jako taky to vůbec není pravda. Že jo? To, já nevím, já jsem zažila hlavně ty 80. léta, že jsem 77. ročník. Takže to dětství já oproti mým dětem měla naprosto ideální, kdy jsme si právě mohli hrát a bezpečně se někde pohybovat. A tyhle ty věci, které oni třeba i vykládají i v souvztažnosti, jako třeba právě k Rusku. Já si říkám, kdo vlastně z nás ví, jak to tam teď vypadá. Vždyť to je takový obrovský předěl. Já vlastně od té doby
porevoluční. Vůbec nevím, jak ta země se změnila. Já třeba neznám ani pořádně ruský filmy, jo. To prostě to jejich kulturu, vůbec to, jak se tam třeba i ta země zvedla. Mnozí, kteří tam byli, tak tvrdí, že ano, že jako nevím, jestli i o Číně se mluví jako různými způsoby. Takže já bych spíš poslouchala ty lidi s tou vlastní zkušeností. Ale je to pravda, ty mladší jako tíhnou k těmhle těm věcem, někteří dokonce i třeba k tomu LGBT nebo i k tomu Green Dealu a k těmhle těm záležitostem. Ale jako zase musím říct, že ti starší, ač by měli být moudřejší, právě buď mlčí a neříkají nic. A nejhorší je prostě mlčící většina, která ví, že jo, jak už někdo prohlásil. Je to pravda. Že oni ví, ale nic neříkají. A nebo to kvitují třeba i z nějakých účelových důvodů, že třeba i prostě tomu snad ani nevěří, ale že za nějakým účelem říkají, jo, super, že, aby měly ty výhody. No, většinou ano. Většinou je to právě proto, že z toho jim plynou nějaké ty výhody. Tak, pojďme na další SMSku. Dobrý večer, chtěla bych se paní učitelky zeptat na automaty s kratomem a jinými kanabinoidy i ve formě bonbonků, které se umisťují do blízkosti škol. Co si o tom paní učitelka myslí a setkala se ona nebo její kolegové preventisti s dětmi závislými na těchto návykových látkách? Děkuji za odpověď, Milena. Tak kolegové se setkávají s těmito dětmi závislými na těchto látkách a právě začíná, hlavně v těch velkých městech, začíná to být velkým problémem a myslím si, že by se legislativa měla vzpamatovat a opravdu to dát na ten seznam těch zakázaných látek. Je to docela hit, jo, jako poměrně ano. A ti vysokoškoláci z toho i takzvaně blbnou, ale jako je to k dispozici i středoškolákům, všem dětem. Oni si to můžou třeba i objednat, i přes internet, tenhle ten třeba i prášek. Takže není to problém se k tomu dostat a to je právě problém. Takže za mě už, aby se něco změnilo a bylo to zakázané. Já mám opět k tomu doplňující dotaz na tebe. Mluvím zase ze svojí zkušenosti. Já jsem před 20 lety seznámil s jedním klukem, kterému bylo 25, ale mentálně ten kluk byl na 12 letech. A on mi řekl, že mu doktoři řekli, že se přestal před pubertou vyvíjet. A tak jsem do něj šťoural a vypadlo z něj, že je tomu proto, protože on už od 9 let ve velmi vysokém množství pravidelně, vlastně každý den, kouřil marihuanu. A že pokud tedy dítě v předpubertálním věku kouří marihuanu, tak je u něj teda to riziko, že se mu zastaví ten mentální vývoj a prostě už se dál mentálně nerozvíjí. A já se chci zeptat, jestli by to takhle fungovalo, nebo jestli to takhle funguje i právě u toho kratomu. Určitě ano. Jo, ono to má i ty psychostimulační účinky a právě i ty účinky, které jsou podobné těm opiátům. Tam opravdu záleží i na tom množství, ale jako samozřejmě vždycky ta chemie mozku má obrovský vliv na vývoj toho člověka. To je vlastně ve všech oblastech. Ono to není jenom s těmi návykovými látkami, že tam tedy k něčemu takovému může dojít. To je úplně jasné, ale třeba i právě proto, že to tělo je nedovyvinuté, tak tím hůř to vlastně může toho člověka poškodit nenávratně. To tělo se neustále vyvíjí a tam právě, jak on řekl, se stopnul. Ono to je i třeba u dětí, které trpí poruchami příjmu potravy, třeba anorektiček nebo bulimiček. Jo, tak tam taky vlastně ono dochází i k tomu mentálnímu postižení, protože prostě to tělo nemá dostatečnou výživu, nedovyvine se
A tam hrozí i další věci, že jo? Ono, i když třeba začnou právě potom ty dívky tu potravu přijímat normálně, tak umírají třeba na zástavě srdce, protože to tělo nebylo vyvinuté, nebylo dospělé. Když s tím začne dospělá žena takhle blbnout, tak je to, když to tak řeknu jako laicky, tak je to daleko lepší jako v uvozovkách, než když se jedná o dítě, které není dotvořené, ještě dovyvinuté plnohodnotně, aby líp zvládalo takové ty ataky jako zvenčí. Jo? Ať už teda, co se týče těch poruch příjmu potravy nebo těch návykových látek, čehokoliv. Dobře. Tak jdeme na další SMSku. Zdravím vás, zejména paní magistru, a děkuji za krásný pořad. Otázka. Domníváte se, že takzvané anonymní schránky důvěry motivují děti již od raného věku k udávání? Nedávno pan Rakušan údajně zavedl takzvané udávací budky. Jak se tedy díváte na to, že by měli děti jeden druhého udávat? Děkuji a vše dobré přeji. Jiří Sehnal, Třebíč. Tak tam já si myslím, že záleží na tom, jak ta škola ty žáky vede a jak tohle to pojme. Ono ty schránky důvěry vůbec, nebo ty anonymní schránky nemusí být vůbec špatné, třeba z hlediska, když se jedná o nějakou šikanu. To dítě se třeba bojí říct, že bylo svědkem šikany nebo je svědkem šikany v té třídě nebo nějaké ostrakizace, tak to prostě napíše do té schránky. Jo, že má obavy a začne se kolem toho teda něco dít, když si toho ten pedagogický sbor nevšimne. Ale samozřejmě takové to udávání, tam je to opravdu o tom vyhodnocení, kdo tu schránku potom vybírá, jo? Kdo prostě to nějak dokáže potom zpracovat a třeba i promluvit s těmi dětmi, hele, tohle to jako úplně asi není dobrý. To záleží vždycky na té osobnosti toho učitele, ale říkám, tohle to může být dobrým nástrojem, když se dobře ta schránka použije. Jo? I třeba opravdu reagovat na ty věci, protože někdy ty děti tam mají nějaký problém, dají tam právě tyhle ty dopísky, že potřebují pomoc a nikdo na to nereaguje. Oni to ví, oni prostě se to třeba i zkouší, jo? Že se jedná o něco závažného, třeba i to dítě v dnešní době, to není žádná výjimka, chce spáchat sebevraždu, necítí se dobře a je pro něj snazší svěřit se tímhletím způsobem na první dobrou. Jo? Může to tak být. Takže bych to úplně neviděla jako špatně, na těch školách to bývá, ale tam záleží vždycky na tom, jak se k tomu postaví ten pedagogický sbor, učitel, ředitel a tak dál. Já zase mám doplňující otázku. Když jsem byl já na základní škole, tak jsme tam vždycky měli jednu paní učitelku, která tam byla i ve funkci takzvané výchovné poradkyně. A když mělo nějaké dítě problém, nebo i rodič, když třeba měl problém, tak se na tu výchovnou poradkyni obrátili a ona potom v rámci teda toho sboru učitelského a v rámci těch svých kompetencí ty problémy řešila. Funguje něco takového i dneska na těch školách, nebo jak se to řeší, nebo kdo to řeší, tyhle ty problémy, o kterých třeba ty jsi mluvila? Výchovný poradce, ten je na každé škole a právě školní metody k prevence, jako jsem já taky. To je součástí školního poradenského zařízení, které je teda přímo ve škole. Na každé škole tihle ti dva lidé jsou. A plus tam může být třeba ještě speciální pedagog a nebo psycholog. To ještě jsou jako další aktéři tohodle toho děje. Ale ti tam být už nemusí a vlastně tam už to není vždycky dané. Těch psychologů je opravdu velmi málo. Takže ano, řeší se to tam, ale řeší. Víš, ono opravdu v reálu vždycky záleží na tom vedení anebo na tom přístupu toho školního poradenského zařízení, jak to chtějí nebo nechtějí řešit. Někdy jsou tam skutečně jenom na okrasu. A třeba to někdy řeší i ředitel školy, tyhle ty věci s tím sborem. To je jako různě. Jo? To úplně nedokážu na to dát jednoznačnou odpověď, protože není. Dobře.
A teď tady máme jednu velice zajímavou, trošku delší otázku, ale velmi zajímavou. Dobrý večer do studia Svobodného rádia. Prosím, jaký máte názor na promeškané hodiny výuky z doby distanční výuky za covidu? Dále by mě zajímalo, jaký máte názor na online přenos výuky nebo možnost si výuku pustit ze záznamu z pozice rodiče nebo žáka. To z důvodu domácího opakování naučeného promeškaného učiva. Ochrana GPR, tady asi možná mělo být GDPR, se za covidu také moc nedodržovala. Děkuji za odpověď Tomáš z Vysočiny a pak tady má ještě teda jednu SMSku, ale k tý až potom. Takže Míšo, první otázka byla, jaký máte názor na promeškané hodiny výuky z doby distanční výuky za covidu? No, s těmi dětmi se to určitě táhne a čím ty děti byly mladší, já jsem třeba měla v době toho prvního lockdownu druháky a když byl skoro celý rok ten lockdown, jako, nebo hodně dlouhou dobu, asi přes půl roku, tak nějak, tak to jsem měla ve třetí třídě. A musím říct, že teda i když jsem se snažila hodně a učila jsem od začátku přes vlastně Skype, i ty druháčky, ze začátku tam s nimi seděli rodiče, protože já jsem řekla, že my to nestihneme, co budu dělat. A učila jsem je opravdu třeba po třech dětech, takže já jsem třeba pětkrát dokola jela tu samou látku, já jsem se zase zblázním. A stejně to všechno člověk jako nestihl, oni tam vydrželi sedět maximálně hodinu a půl a to ta půl hodina poslední už byla pro ně velmi náročná. Myslím si, že potom, když se učilo hodně skupinově, třeba v těch starších ročnících nebo on si to každý ze začátku dělal tak jako různě, i potom každá škola různě. Jako zdá se mi, že to bylo o ničem a velmi těžce se to dohánilo a někdy ještě dohání, ty poznatky tam chybí. A bylo to opravdu jako náročný, si myslím, pro všechny. A nebo si to právě někdo, i přiznejme si to, udělal velmi nenáročné, některá škola nebo některý vyučující. Dobře. Takže ty jsi vlastně odpověděla na obě dvě ty otázky a ještě je tady jedna SMSka od Tomáše z Vysočiny. Dostupnost kratomu nese tedy velice moc nemile. Také mě překvapila inzerce na Facebooku, kde inzerent chválil kvalitu čistotu svého zboží. Kvalitu svých služeb dokazoval dovozem zboží na adresu zákazníka. Co na to říkáš? No, to je právě ten průšvih, jo? Že ještě se to všichni jako pozdílí, nazdílí a ještě se vlastně navede někdo k tomu, jo, tak tam je to teda úplně paráda, tam to jede. No. To je prostě to, ale přesně ono. Ono, tohle to je i hodně o těch rodinách. Oni to dítě musí opravdu podchytit včas, už v tom předškolním věku a v tom raném školním věku. Skutečně, když ty rodiče se s těmi dětmi nepovídají, nezajímají se, aby aspoň byly ty společní večeře, pan doktor Kašparů, tak ten o tom, pan profesor Kašparů takhle o tom mluví, jo, že to je prostě to nejdůležitější doma, stůl, k němu si sednout a s těmi dětmi mluvit. A tohle to myslím, že je úplně zásadní. Jo, to vždycky je to na té rodině. Ta škola potom už je až ta druhotná. Někdy do jistý míry může některé věci nahradit. Třeba některý pedagog, že jo, když ty sedne s tím dítětem, tak je to fajn, ale stejně ta rodina je úplně, úplně zásadní a myslím, že se potom dá vyhnout právě řadě věcem i v té pubertě a na té střední a vysoké škole, že ty děti si to v té hlavě mají šanci daleko líp srovnat právě i s tím kratomem třeba. Mě tady v otázce toho kratomu udivuje jedna věc. A nejenom kratomu. Nezletilé dítě nesmí mít přístup k cigaretám, k tabáku. Nesmí se mu prodávat do 18 let věku žádný tabák. Stejně tak, jako nezletilému dítěti nelze prodat, nebo je to nezákonné, prodat alkohol. Ale nezletilé dítě má legální přístup k takovéto droze. Nezletilé dítě si může rozhodnout o svém pohlaví. Já se ptám, jak dlouho tohleto ještě společnost je schopná akceptovat.
protože to už jsou takové absurdity, Ano. kterým musí člověku prostě být jasný, že toto je naprosto neudržitelný. No, my si jako rozhodujeme o svém pohlaví, o dítě. Já jako nechápu, o čem vůbec tady jako diskutujeme. Jo, to u malého dítěte bych to vůbec neřešila, protože to dítě to samo vůbec neřeší. Dokonce, když se člověk podívá na stránky některých poraden psychologických, třeba ohledně sexu, dokonce myslím Jaroměřská, ta to má pořád na stránkách, aspoň před 3 měsíci tomu tak ještě bylo, tak ty tam měli jasně řečeno, že do 5 let si dítě utvrdí to, maximálně do 5 let, že je rozdíl mezi mužem a ženou, jo, a že je neměný tenhle ten rozdíl, že prostě je to úplně nesmysl, dokonce opravdu takhle je to tam řečeno. A teď se nám třeba do škol cpou i věci, protože nedávno se mi dostala do ruky ta krásná duhová příručka, jsem ti ji posílala. Ano, ano. Kde tedy nám doporučují, jak bychom s dětmi o těchto záležitostech měli mluvit a jak vytvářet to bezpečné klima pro ty děti LGBT+. Ale to jsou prostě takové věci, že mě z toho úplně vstávají vlasy hrůzou na hlavě. Ale právě tady u té Jaroměřské, tam třeba se říká, že do nástupu puberty vůbec by se dítě mělo jako nejdéle dozvědět o nějaké homosexualitě. Ale v pubertě, že se témata vůbec nemají sexuální dětem vnucovat, že se má respektovat ten jejich stud, protože oni se o tom prostě bavit nechtějí. A teď třeba právě v té duhové příručce tam máš nějakou aktivitu, která se zaměřuje na transidentitu. Je to pro 8. plus starší děti, kde tedy oni představují jako modelově nějakou paní Žanetu, který je 25, myslím, že tam bylo, bere teda už ženský hormony, původně je to muž, má penis, operaci odmítá, teď se tam řeší, jako v té třídě, jak se ona, nebo on, já jako nevím, jak to nazvat, převléká někde v bazénu, do jaké kabinky jít a tohleto že by se jako mohla stydět a takovýhle jako věci a teď to tam prostě rozebírat takovýhle blbosti, jo, diskutovat o otázce toho penisu, proč si to nenechal jako odoperovat, jako mně to přijde teda úplně jako, já nevím, jak bych se s nima o tom bavila, já upřímně řečeno, já se trošku teď rozčiluju, jo, protože mně tohleto přijde fakt úplně, úplně blbý a navíc si myslím, že i těm dětem některým by to bylo silně nepříjemný. Takhle prostě je nutit k nějakému vyjádření v takových intimních věcech, to mi přijde úplně teda hrozný. Mm-hmm. A tohle to nám trošku, jo, jako to, takhle se s nima bavte. Pak tam třeba bylo, když jsme na to teda narazili, já nevím, že máme mít i jako škola, aby jsme mohli mít na webu, jak tuhle tu skupinu podporujeme a že dát jasně těm dětem najevo, že LGBT+ a ty menšiny, že podporuju a respektuju. Ježišmarja, teď respektujeme snad všechny děti, proč bych měla jako říct, hele, Honzíku, ty jsi gay, to je bezva, jako jo, já tě úplně za to uznávám, teď je to blbost, teď jako přece respektuju všechny děti. Stejně, to je ta rovnost. A to je potom to, že když to dítě vidí, že ke všem tam přistupujeme, stejně bereme ty věci tak, jak jsou, tak je to v pohodě. Jo, tohle to by mělo být, a myslím si, že i docela do značné míry bylo vždycky úplně přirozený. A teď, co se z toho dělá a jak se to zdůrazňuje a nadsazuje, tak mi to přijde úplně hnusný a zbytečně se těm dětem cpou do hlavy blbosti za mě. Je to přesně tak. Míšo, nám se rychle krátí čas vysílání, strašně rychle to utíká, tak jenom v rychlosti. Richard Moták na e-mail poslal odkaz k tomu filmu Absurdistán, takže já ti ho přepošlu. A máme tady ještě jednu SMS-ku. Tady, zdravím a děkuji za odpověď. To je reakce na ty anonymní schránky důvěry. Dovolte ještě jednu otázku. Jaký máte vy osobně názor na úroveň vzdělávací literatury v porovnání před 10 lety a nyní? Děkuji, pan posluchač Sehnal. Já, co mě hodně vadí, že momentálně se velice právě i díky digitalizaci ubírá z hodin dějepisu, vlastivědy.
A co jsem si všimla už v několika jakoby publikacích právě pro školy, že se tam nesmírně dehonestuje husitství. Ale tak jako vždycky se to tam tak jako zvláštně pinkne, že vlastně těm dětem se dává do hlavy, že všechno jako blbě, že to bylo jako moc a že je to úplně jako špatně, co se v té době dělo všechno. Přitom myslím si, že na tohleto období bychom měli být právem jako národ pyšní. Já neříkám, že tam všechno probíhalo úplně jako dobře, ale byly tam skupiny těch husitů, kteří dělali taky jako právě zlý věci, ale ti umírnění a ti, kteří si říkali bratře, sestro, to si myslím, že oni to tak opravdu v té době cítili a hýbali celou Evropou, jo. To prostě bylo neuvěřitelné, co oni dokázali v té době a věřili tomu, věřili těm myšlenkám toho Jana Husa a myslím si, že já ho třeba považuji opravdu, že šel ve šlépějích Ježíše Krista, že umřel i za tu myšlenku té rovnosti těch lidí, toho bratrství a toho, jak by ta církev měla k těm lidem přistupovat i třeba, jo, bylo to úžasné. Takže já si myslím, že na tohle bychom měli být právem hrdi. Třeba. A tohle to se teď tam docela tak jako potírá. Dost. Jasně. Míšo, náš pořad se chýlí pomalu, ale jistě ke konci. Já jsem hrozně moc rád, že si nám tady přiblížila tu problematiku toho školství, protože to, co se děje ve školství teďkon, já tím, že nemám k tomu žádný vazby, tak nemám ani možnost přesně do toho nahlédnout. Tudíž ty informace, které dáváš ty, tak jsou pro mě naprosto nový a můžu ti říct teda, že i naprosto šokující. Protože na závěr já chci říct, že socialismus, ať si o něm myslí každý, kdo chce, co chce, tak jak ty jsi říkala, že si vlastně to hlavní prožila v těch 80. letech, tak já jsem do školy chodil taky na konci 80. let a začátkem 90. let, aspoň teda co se týče základní školy. A to vzdělání, to bylo prostě naprosto jiný, než tak, jak ty ho popisuješ dneska. My jsme se tam, ano, my jsme se tam museli biflovat, my jsme se tam museli biflovat i ty věci, kterýma se dneska pohrdá, protože prej údajně je nikdo nebo většina dětí nepoužije. Já jsem použil skoro všechno, ať šlo o matiku, jazyk, literaturu nebo chemii. A můžu teda říct, že je mi z toho smutno. A přeju si, aby se to školství takový, jaký bývalo dřív, protože bylo opravdu na vysoký úrovni, tak aby se navrátilo zpět. Míšo, máme poslední 3 minutky, tak ti dám ještě prostor k tomu, aby si řekla ještě to, co máš na srdci a rozloučila se s našimi posluchači. Děkuji za pozvání. Moc děkuji i tvým posluchačům za milé dotazy i to vlastně, že tam říkali, že se jim to vysílání líbí. Tak jsem ráda, doufám, že jim to něco dalo a chtěla bych asi říct, bojujte za svoje děti, protože je to nejcennější, jak já říkám, co máme, jsou to naše největší poklady, tak se podle toho k ním chovejme. A nemyslím tím nějak je přehnaně rozmazlovat, ale opravdu k ním přistupovat s láskou, pochopením a respektem. A to je asi to, co bych tak řekla na závěr. A děkuju. Míšo, já ti taky moc děkuju. Mně se to dnešní vysílání strašně líbilo. Já doufám, že jsme dneska nevysílali poprvé a naposled, ale že si někdy to vysílání opět zopakujeme, protože to školství, to se nám, a nejenom tady u nás, já to vidím i v Německu, kde mají ještě i jiný další problémy a ty souvisejí zase s tím nefunkčním multikulturalismem, kde prostě tam jsou ty rozdíly už u těch dětí, řekněme, kulturní, etnický, náboženský. Teď se to tam prolíná a jsou z toho opravdu obrovské problémy. Není to nic neveřejného, píše o tom i nebo spravuje o tom občas i mainstream, takže
tak daleko my snad ještě tady v republice nejsme a doufám, že ani takový problémy ještě navíc k těm, co tady jsou, tak nám nepřibydou. Já bych to dnešní vysílání tedy ukončil tím, že souhlasím s tebou, že lidi si musí dávat pozor na své děti i to, co se děje v jejich školách. No a na závěr jenom takovou malou technickou poznámku, vážení a milí posluchači. Zřejmě se ještě uslyšíme v nějakém mimořádném vysílání i příští týden, protože Vladimír ze studia Beta bude ještě pravděpodobně stonat, takže uvidíme. Každopádně já se s vámi budu těšit opět naslyšenou a přeji vám a i tobě, Míšo, pěkný večer.